Pro mě je to celkem neformální aktivita. Založená na několika principech, mezi který patří vegetariánství, potažmo veganství, dobrovolnost, dobročinnost možná a, jak už jsem řekl, nějaká neformálnost, že není svázaná nějak zbytečně nějakýma pravidlama formálníma. A hlavní gro tady té činnosti se točí kolem rozdávání jídla sociálně potřebným. No, on hlavně snaha poukázal na to, že se díky kapitalistické distribuci jídla plejtvá a snaha to plejtvání omezit. Že jako je tady na jedné straně se vyhazuje jídlo a na druhé straně lidi, co nemají co jíst. Takže logický krok je vzít to jídlo, co se vyhazuje a něco z něj uvařit a dát tím lidem, co mají hlad. Mě k tomu na začátku někdy před 6 lety, možná i díl, vedlo hlavně to, že jsem byl hodně přesvědčený anarchista a chtěl jsem nejenom mluvit, psát, ale něco dělat, promítat to, co jsem tenkrát žil, uvádět v praxi a tady ty principy, které to v sobě skýtalo, tak mi přišlo, že tady ta aktivita prostě to naplňuje. Pro mě vaření FNB je vlastně solidarita v praxi. Je to vlastně to, že tím, že vaříš, tak jako něco vytváříš a snažíš se no něco vytváříš a je to prostě to, že jako nemluvíš jenom o něčem, ale už to domů dělá. Já jsem teda u toho nebyl úplně od začátku, ale co vím, tak tahle ta aktivita funguje už někdy od první půlky 90. let. S tím, že se tam obměnilo hrozně moc lidí, měnily se místa toho, kde se to připravovalo, místa rozdávání taky, nejdřív to bylo, že na Střeleckém ostrově, co vím, pak začala fungovat ještě druhá skupina, která rozdávala na těch Holešovicích a v tom pokračuje tady ta skupina do současnosti. A je to docela jako nekořeněný, já když moc nekořením, takže to... To by nemohla, nemám ten slide, to přijde. Nechcete to podle? Vete tu granulaci tam měl dát pozor. A jestli se to tím špáta neskazí? Ne, když se tam dá společně s tím česnekem. No, ale možná by se tam nemusel dávat všechny, jako. No co si? To je docela strašný podle mě. Tohle byl teprve základ. Super vytratí. To byl protest, že jo, proti jaderné elektrárně v 80. letech v Americe. A když tady byl ten zakladatel, nebo ten, který se na tom podílel jako nejvíc, ten hlavní aktivista, tak ten neměli, že jo, nějakou ucelenou vizi. Prostě se snažili dělat blokády té elektrárny a tohle to byla až nějaká druhotná věc. Jako forma protestu. V té době prostě pozbírali po ulicích bezdomovce, že jo, a snažili se ukazovat, že zatímco vláda tam cpe prachy přesně do toho zbrojení, tak je tam spousta lidí, který nemají co do huby, no. A to je zpětně k té otázce, jestli je to Bombs, jeho charita nebo politická akce. Zásadní úvaha byla o tom, že jestliže, protože jsme skautovali, tak jsme říkali jasně, tak jako je tady mraky prázdných baráků a jsou tady lidi, kteří prostě nemají střechu nad hlavou. Fajn, pojďme teda zkusit v nich vzbudit nějakou touhu po emancipaci, spojenou zároveň s řešením jejich aktuální sociální situace. A ta
A bude to spočívat v tom, že my z baráku nebo lidi, kteří bydlejí na Milaně, dokážou poskytnout nějaký know-how a nějaký technický zázemí a třeba jako vytipují ten barák a nabídají jim to jako prostor, ve kterém oni můžou žít a který oni budou moct spravovat. Že bohužel nejsme schopni právě přesáhnout rámec toho jednotýdenního rozdávání. Pak zjistíš, kolik času a energie zabere jedna sobota do měsíce. Je pro tebe dostatečné. Nebo vaření na koncerty, nebo tady ty věci. To bude celý den. Bude se tam dávat. Měli bychom nějaký letáky, no, to rozdávat. Mít tam třeba nějaké jako transport, nebo mít jakoby rozdávat nějaké letáky, ale cože? Máš vločky? Ne. Nemáme To, že nebudou vločky? No, nebo jakoby někteří lidi, že tam přišli, že budou rozdávat starý hákontry, že by jako dělali i zároveň nějakou osvětu, řekněme. Osvětu, dejme tomu, no. Jasně. Ale prostě to je jako... A jo, rozhodně, jasně. Máš už otevřenou bombu? Taky. No, je to se jako... Mezi koho, jo? No, ale už je tam všechno. Budou mít radost. Jo, bude to spíš takové jako podobné jako velmi mocný. No, tam se teďko pomalu nevejde víc jinýho. Máš to tam si vyjít 8 kg brambor. No, to nevím. Já jsem chodím, že vařit, protože se tady setkáváme a že to je jakoby půl na půl, že jo, pomoci, plus jako, že se tady setkáme, kecáme. A takhle fungovalo vlastně to jejich Bombs na střeláku taky, že to bylo taky jako v neděli, že jo, kromě homíků, tak ještě došla vždycky nějaká, že jo, pár tady kámošů a že to bylo tak jakoby neoficiální. Čili nebylo přesně o rozdávání toho jídla, že to bylo i o tom, jako se setkávání, No. co dělat si jako fakt pěknou neděli, No, ještě no, u jídla. no. Takže nebylo přesně, nebo že no, jenom z nějakých sociálních důvodů, ale prostě je tam. Tahle práce mně přišla jako dobrý doplněk toho sobotního brzkého odpoledne. No jasně, prostě uvaříš si jídlo, popovídáš si s lidmi, dáš si čaj nebo pivo, přesně. Předtím jdeš jako recyklovat. No, jako pro mě je důležitý to, že z kontejneru jednak, že ho neplatím a jednak, že se z toho živí jako jiný lidi. Jakože prostě máme tady, že jo, lidi, nebo děláme to pro lidi, kteří nemají možnost si to jídlo někde uvařit. Takže ho jedí teplý a pro mě je důležitý, jakože ho můžu uvařit, můžu ho dát jim a můžu ho vzít z toho kontejneru, tedy neplatím za to vlastně nikomu. Jo. A mně je důležitý, že to jídlo, jelikož je zaný z kontejnerů, tak je to jídlo, které by bylo jinak vyhozený a přišlo by úplně vniveč a my ho v podstatě jako vezmeme a použijeme k něčemu. Pro naší skupinu je to takový, že jestli někdo chodil recyklovat, tak to bylo kdy a nebyla to, nebo aspoň to si myslím, že pro nás nebyla jako nějak zásadní věc. A když ta možnost byla, tak jako jasně, ale třeba já vzhledem k tomu, že mám fakt málo času, tak jsem se tomu jako nemohl věnovat, proto jako nějakým dumpsterování. Proto jsem se ani jako vlastně nebránil tomu ty suroviny jako normálně kupovat. Tak ta recyklace těch surovin je další z principů, který jsem zapomněl zmínit na začátku a souvisí to teda i s upozorněním na špatnou redistribuci potravin ve společnosti, kdy tady vznikají nějaký nadbytky, které by se daly využít
třeba právě pro ty sociálně potřební. A myslím si, že tady z tohohle principu teda dochází k tomu dumpster divingu nebo nějakému freeganství. Čata v košíčku, jedno rajče je tam schnilý a oni vyhodí celý ten košíček, že jo. I když je v podstatě zničený jenom jedno rajče, tak dalších 10 rajčat jde prostě do pryč s tím, jenom kvůli tomu, že už to zabalí. No, jsme tady. Brokolice. Ty se možná ty pytle nemusel trhat, už je takový systém vezmeš a jdeš. Fakt. Ježiš. Hop. No, třeba. Paprika je úplně krásná. Tady je praská, hele. Proto to vyhodili. No jinak. Třeba ty rajčata jsou někde občas čuchlí, ale když se z toho vaří, tak to taky prostě... Pálejí třeba špatně pečivo, že jo, prostě jenom trošku tmavší a vyhodí prostě 10 kg housek, který jsou ještě teplý prostě, což je prostě absolutní prostě... Tady je docela dostatek pečiva. Vždycky miluji tyhle zvuky, když se to píchá. Páči, jako je to? Můžeš tam dát jakože po kousíčkách rovnou míchat, no. Hodně míchat. Já myslím, že jsem tam měl nasypat rovnou mouku. No je to ne, spíš víc vody. Míň vody? Víc. No to nevadí, tak když tak budou mít noky ještě v tom. Správně, teda za obaly musím říct, že nejsou vždycky nesounovky, ne? To je jenom o tom, co si myslím, že to je... Jsou fakt nedlíky. To, že se s těma lidma osobně setkáváš, tak to pro tebe bourá nějaký klišé, takový to jakože ožralý, hloupý, neschopný. To takhle fakt není. Ty si tohle jako někde přečteš a pak si přečteš někde, jako, že to tak vlastně jako není, že to můžou být lidi vyhlazení z baráku, protože se rozvedli a pak teda ztratili občanku a začali pít, protože měli nějaké problémy a vlastně se na té ulici. Tak to se taky přečteš, ale že to jsou jako jenom nějaký jako teoretické informace nebo nějaké jako napsané informace, ale ta osobní zkušenost, ta osobní interakce, ten tvůj pohled posouvá prostě někam jinam. A je to pro jakoby chápání tvoje osobní hrozně fajn a hrozně jako cenný. My když jsme dělali ty Vánoce, tak jako na Vánoce, že tam sebou budeme mít čaj a k tomu, že jo, flašku rumu a kdo chce, tak si ho tam může nalejt. A řekl bych, že tak já nevím, 70% odmítlo. Byly tam samozřejmě takových 10%, který by nejradši vykalili celou tu láhev. Ale většina prostě odmítla. Díky tomu, že se potkáváme u toho jídla, tak jim můžeme říkat, helejte se, jako to není o tom, že vy jste neschopní, o tom, že když žijete na ulici, že nic neumíte. Ne, tak to fakt není, jakože
zkuste v sobě najít nějakou jako třeba sebedůvěru, nebo jak to máme nazvat, a zkuste jakoby vytvářet něco a nebejt pasivní. A nepřijímat to jako, že teďka jsem jako na ulici, že to je jako můj úplný konec. Právě, že to je jako docela fajn jako začátek, protože se dokážeš na tu společnost koukat jinak, než člověk, který chodí do práce a kouká na televizi. Jak se ptají ty bezmála občas, a co vy jste zač? To peklo, to jste vy? Peklo? Peklo. Máme pekelnou várnici. Teď jsem zvědavý, jak to dopadne, jo, jestli mi to přeteče. Zápít. Jo, vezme si někdy z vesty a teď ty zbývají trošku jako sledujeme ten link a budeme to. Tak jo. Prosím tě svý latex, svý kalhoty, jak se tam budeme dělat. Hele, můžete někdo zkompletovat věci typu mesky, nějakou malou nabíračku? Já to nepojímám tak, že tam jakoby jdu a jdu někoho jakoby nakrmit. Já jdu s těma lidma si jako pokecat, jako rád je uvidím, fakt je potkávám už i dlouho. Zároveň, jak každý z nás žije v nějakém uzavřeném jakoby okruhu lidí a v nějaký jako takový, řekněme třeba batyskafů, tak je, který přes třeba jakoby nepohybuje na té ulici. Pro mě hrozně jakoby důležitý z tohohle toho rád se jakoby vystoupit a zjistit, jak vlastně jakoby žijou jiní a právě ty, pro mě právě ty, který ten kapitalismus úplně zdavnoval a dostal na tu ulici do té jako velice nepříjemné situace. Ano, to říkáš dobře, protože člověk třeba, já ne, že chodím vařit, protože já to neberu jakoby charitu ani vůbec, to beru jako sociální interakci s těma bezdomovcema. Že jim tam jako, no tak jim dáváme jídlo, jakoby, že se tam setkáme, že jo, jako ten taková v podstatě záminka, že jo, pro tu sociální interakci s nimi. Ale kdyby to bylo kolem jeho, tak by to bylo ideální, protože začínáme vařit v jednu. Jo, čili to, co bychom si vzali tu čerstvou zeleninu, jsme rovnou mohli zpracovat a přinést, aby to tady ve 4 bylo. Jo, což by bylo jako optimální. Jo. Jo, jako já se snažím jako všem lidem jako říkat, jestli znáte nějaký místa, kontejnery, kde je zelenina, kde se investice roste. Já jsem řekl, jako budeme si těkat. Hubert nebo Robert? Hubert je lepší. A co jako papír píšu? No. Počkejte tam jako než ještě jednou. Jo, ty to máš už pohodě, ne? Já jsem venku, ale Třeba ty Vánoce si můžou vybírat, jo, protože to se každý může předehnat, aby je něčím nafutroval. No, oni stejně přijdou prostě a třeba se jich zeptáme, jako jak to vypadalo v té armádě spásy a že tam nějaký papaláš přišel, hrál jim ty koledy, že jo, a pak jako nalejval to, rozdával to jídlo a oni, že jako furt čekal nějakou jako zpětnou reakci za to, že aby mu ukázali, že jsou hrozně rádi, že tam za nima přišel, že to bylo trapný. Rozdíl pro mě mezi FRB a charitou je aspoň v tom, že my se na ně nekoukáme jako na klienty, ale jako na sobě rovný a nehledě na to, že si ty dokážu představit, že v jejich situaci se není tak těžký ocitnout. Nemám. Asi to zrejží.
A kde takhle trávíte zimu, jestli se můžu zeptat? No, přespáváme na skotech. Na skotech, jo. V charitách to nejde, nebo? Ono by to možná šlo, ale se to nemáme občanku, nemáme nic. Jo, ale tak to snad nemusí být, ne? Nebo ty denní centra jsou otevřený teď v zimě pro všechny. Já bych ale na celý. Jo, jasně. Už máte chleba? Ano. Prosím. Vy máte míčku, prosím vás. Můžu vám něco říct? Prosím. Já se nepojím, Jsou to těstoviny, nemáme to žavodu. To třeba příště vezme co vaříme, no, většinou je to veganský Eintopf. To znamená, zvlášť když ty suroviny jsou získávané teda z kontejnerů, že jo, z nějakých přebytků ze supermarketů, tak se vychází hlavně z toho, co se najde v těch kontejnerech. Závisí na tom, co najde. A každý najde něco jiného a neví předem, co najde. Takže do toho, co najde. Myslím, že jsme ještě nevařili dvakrát stejné jídlo. Přesně. Já myslím, že vždycky se to jídlo odvíjí od toho, co člověk zrovna najde. Ale zároveň pokaždý to vypadá asi trochu podobně, ne? Že to je fakt jako zelenina. Pokaždý je v tom rejže, rejže máme zatím dost. Poslední době je to rejže, no. Dneska si člověk chodí nakoupit, my chodíme na lov. No třeba naše skupina, ta si naopak zakládá na tom, že děláme vždycky to samé. Fakt? Co vaříte? No to je přece ta slavná špenátovka. Jo, špenátovka. Nakrájíš cibuli, osmažíš ji, dáš do toho granulát, naházíš do toho zmražený špenát, zaleješ to vodou, necháš to vařit a pak na další zbytek času, což je 2,5 hodiny, sedíš. Naschle, naschledanou.